Před pár dny skončila velká cena Rakouska Formule 1 a teď se v tomto malebném prostředí, no někde tam prostě dole, jedou testy Formule 1. Zdá se, že tohleto počasí asi nevadí pouze krávám za mnou. Takové krávy do nepokoje. Se žádný víkend Formule 1 nekoná, tak vidíte sami za mnou, že pit lane je plná fanoušků i v tomhletom velmi krutém počasí. Tak všichni se tu klepeme kosou, ale přesto kdo říká, že Formule 1 nemá žádné fanoušky, tak se totálně mýlí. Já jsem tady potkal dva české fanoušky. Jak se vám líbil závod? Super. Byli jsme poprvé, takže... Poprvé jste byli na velké ceně? A spokojení? Spokojení, ale jak jsme říkali, jezdíme furt na rally, rally je větší adrenalin. To jste neslyšeli, jo? My samozřejmě za sport číslo 1 máme Formule 1. Jo? Komu fandíte ve Formule 1 nejvíc? Alonsovi. Jak to bylo? Krásné, to bylo na Ferrari. No jo, tak to musí být těžká doba pro fanouška Fernanda Alonza v letošní sezóně. Jo, musíme věřit. Super. No tak takhle věrní jsou fanoušci Fernanda Alonza a já si myslím, že bude ještě potřeba chvilku fandit, ale myslím si, že to s McLarenem někam dotáhnou relativně brzo na stupně vítězů. Čekám. Pořád čekám. Nikdo nejede. Tohle je pedok. Takový Times Square Formule 1. Přes víkend Grand Prix plný týmového personálu, někdy i návštěvníků a hlavně VIP hostů. Jak se mi vidíte, tak při oficiálních testech Formule 1 je úplně prázdný. No tak co jiného, než si o samotě dát sklenku červeného vína. Tak jak se mi vidíte, Ferrari Antonia Fuca už je zpátky v boxech, okamžitě mechaniky Ferrari, kteří nasadili plenty, aby nebylo ze strany soupeřů vůbec nic vidět. Na druhý den testu se počasí umoudřilo. Do některých monopostů nastoupili zkušení mazáci, jako například Daniel Ricciardo z Red Bullu, Fernando Alonso z McLaren a Nico Rosberg z Mercedesu. Teď ani tomu se nevyhnuli jemné technické problémy. We'll be right back.
vyhráváno šachovnicovou vlajkou a to znamená jediné, že letos se neodjede už ani jeden testovací kilometr. A už nějakou dobu, jak vidíte za mnou, se balí, to znamená konec jedné velké události na Red Bull Ringu. Vždycky mi to trhá srdce, ale tou pozitivní zprávou je, že nás další velká událost zase čeká. Tak přeci jenom ještě jedna myšlenka na závěr. Kvůli svým milým televizním povinnostem jsem nějakou dobu neměl příležitost poslechnout si moderní monoposty Formule 1 na vlastní uši. A občas slýchávám kritiku, jak je to z Formule 1 špatné, jak je v krizi a jak už to není ono. Formule 1 má své drobné problémy, které musí řešit, ale po vlastní zkušenosti mohu říci, že Formule 1 je nadále cool, je nadále super, je nadále populární a nic nám nebrání, abychom ji nadále fandili a hlavně nadále milovali.